Tak a jsme konečně zpátky ve Starbound. A okamžitě jsem narazil na jeden velký problém, a to sice nemám absolutní tušení, kde jsem skončil. Inventár byl takhle. A co jsme to měli dělat? Bababa, vytvořit pec na planetu. Měl jsem tady vůbec něco vytvořeného, měl jsem tady něco málo. A jak se tvořila pec? Už je to vážně dlouho, co jsem to nehrál. Kamen, samozřejmě. Co jiného by to mohlo být, než kámen? A pokud si dobře pamatuju, tak na kámen byl lepší krumpáč. Nebo motika to není krumpáč. Furt mě někdo opravuje, cože to je správně, já už vůbec nevím. To mám tady. Ne, to není ten. Kde pak tě máme? Tady máme pickaxe. Kamen a dřevo. Tak si sebereme tady trošku kamene. To je zase záživné video, to jak kopu kámen, kopu kámen. Kolik to bylo, že potřebuji 10, myslím. Neměl být takový problém. Nechci tady zase dělat moc velkou díru do země. Tak a. To by mělo stačit, snad. Prozatím, tady si vezmu nějaký dřevo, já si nepamatuju. Vy, jo, vy nejste přátelští. Hop, hop, hop. Jej. Není dobrý se do hry vracet po takové dlouhé době, protože si nepamatuju vůbec, jak se to dělá. Tady pode mnou je železo, jestli vidím správně. A můj hlas nějak odchází. Ježíš. Tak spadni. Bam. No tak. Troška dřeva, to by možná mělo stačit, vezmu si tady to železo. Pojď. No. Nemám dvojskok, nemám dvojskok. Tak jestli se nepletu, to by mělo, nemělo? Já potřebuji vlastně ještě ze dřeva udělat dřevo. Hotovo. Pořád málo? Tak ještě trošku dřeva. Tak, to už by mělo stačit, že jo? Jo. Nádhera, tak si dáme někam. Třeba sem, proč ne? Nemám hlad, něco, asi ne. To bylo někde vidět, že jo, vždycky. To není ono. Není, ne, ne. Kde to sakra bylo? Nebo nebylo nikde vidět, jestli mám hlad, já už nevím. Tak, co je tohle, ta kytka? Jo. Jo, to je kytka. Můžeme se zkusit jít podívat semka. Co ty jsi, přátel? Ne. To jsem tady neměl vůbec žádný přátelský potvory. Tohle je voda, tam nechci. Vezmu asi všechny kamen, co mám tady vedle sebe. Tak. To je mnohem rychlejší. A mohl bych si postavit dům. To nezní jako úplně blbý nápad, ale budu potřebovat spoustu materiálu. Především dřeva. Tady to vyberu asi celý. Takhle pod tím, to by neměl být problém. A měl bych být schopný udělat si pec, když si vezmu tohle. Že?
Pec, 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 pec nám spadla, pec. Vytvořit, hotovo. A vyrobit železo, počkej, už má asi železo tím pádem mám. A udělat náš slavný maják, kterým jsme se snad nikdy nedostali. A já mám dokonce i tohle, to jsem to asi někde ukradl, vidíte. Můžu to položit takhle z dálky. Ne, ne, sakra, budu to muset dát někam nahoru. To by dám sem. To by dám sem. Semkrám pec, semkrám kovadlinu. Co můžu dělat tady? Tady můžu dělat zbraně, jo, a brnění. Už se mi to všechno vrací. Mám dost železa na to, abych vytvořil něco. Myslím, chce dvě železa, vidíte. Jep. Tak co teď? Teď budeme asi sbírat materiál, respektive objevovat svět. Nevěřím, jestli seš přátelský, radši už tě zabiju. Jsem tady myslím byl, tady jsem si dělal dokonce i cestu. Oh, tam něco je. Díky. A tady dole není nic. OK. Hop, hop. Tady dole tohle je k něčemu užitečný, to si pamatuju. A nevím k čemu. Ještě tohle si vem. A půjdeme hledat dál. Potřebuji měť, jestli se dobře... Jestli se nepletu. A tamhle je truhla, tady se ukáže, jestli už jsem tady byl nebo nebyl. Je tady pochodeň, takže asi byl. Co je tady dole? Nic, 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 nic. Je tady tohle, semka bych mohl dát. Pochodeň, tohle seš... Jsi nepřítel, sakra. A tady víceméně tohle je zbytečná výprava, tady toho moc není. Jdeme zpátky nahoru. Hop, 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 hop. Hop, prdel, tohle jsem moc nepromyslel. Mám něco, co by se dalo použít, určitě, o sakra, to jsem nechtěl. A nechci dřevo, tohle. Hop. Ráda. Nahoru. Hop. Prčic. Nahoru. Nahoru. Tak si mohl vzít tady tohle, to si myslím, jestli si dobře pamatuju, tak je to k něčemu dobrý. Na obvazy. A nevím, jestli to vůbec kopu nebo nekopu. Vypadá to, jestli to asi třepe. Jo. Třepalo se to. Mimochodem tím, že jsem dlouho nehrál, no tak. Tak co jsem tak sledoval, co se kolem té hry dělo, tak by tam mělo být spousta nových věcí. Tak jsem vážně zvědavý, co? A tady je další tohle, to nepotřebuju momentálně. A tady železo, tak to já si vezmu. Je to rozhodně rychlejší než tam tím nástrojem blbým. Začíná mít hlad, pohoda. Tak, tady další železo, to není zrovna přesně to, co chci. Op. Tak, jak tak koukám, nemám žádný obvazy. Můžu si nějaký vytvořit?
Popravdě ano, můžu. Jsi přítel nebo nepřítel? Přítel. No, oh, zaplať pámbu. A já jsem je, myslím, měl akorát schovaný tady. Pš, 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 pš. Nebudeme o tom mluvit. A pojď sem. Nádhera. A tamhle, myslím, měť. Jep. Doprčit, doprčit. Já bych se měl vyléčit. No, je tady ještě něco tamhle dole. Nic moc nevidím. Takže bych mohl akorát takhle si tady udělat cestu. A vykopat měď. Tímhle. Nádhera, aspoň troška. Tady jestli se nepletu, jsem si tady tohle kopal nahoru. Nebo se možná pletu, já už nevím. A tady je písek. No tak. Co je to? Aha, tak asi nic. Tady je dole měť, ale je strašně málo, já potřebuji víc. Kopat takovou hloubku jenom kvůli dvou. Oh, to prčic. Tak, krása. A truhla, byl jsem tady až? Byl. A tady je spousta mědi. Jste přátelští, aspoň něco. Budu mít 12, já potřebuji, myslím, mnohem víc. Mnohem víc. Pokud chci brnění. Nahoru, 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 nahoru. Ty jsi určitě svině, viď? A, tak ne. Oh, to prčit. Tohle železo, to si můžu vzít. Proč ne? Jeden a druhý. Nádhera. Co tohle? Začíná se nám ale dělat mat, to není moc dobrý. Tady akorát tohle. Ale zbraň je moc pomalá. Silná jako kráva. A, oh, oh, dopač. No, běž jdou a zůstan tam. Začíná mě být zima. Taky není zrovna ideální. Asi je pomalu čas se vrátit na základnu. Jo, protože tady tohle se mi vůbec nelíbí. Ale přitom je hodnej. Zlato. Další motika, proč ne? A nějaká zbraň? Devět, jedenáct, deset, deset. Možná je trošku lepší, ale asi rychlejší. Oh, do... Proč na mě najednou zaútočil? Jenom kvůli tomu, že jsem švihnul? Dělá to nějak zranění i všem okolo? Co? Jep. Ah, to byla dobrá lekce. Tak jo, děláme si železo. Kde mám tu měď? Tam nahoře. Železo. Měď. Snad je to bude aspoň na něco stačit. Vypadá to, že jo. 9 by mělo být. A no, to nechci. Ne, potřebuji 2, ježiši, 20, 35. A tohle nevím, co je, to nechci. Potřebuji 12, 20, 35. To je dost.
Můžu si ještě něco vytvořit, co by mě nějak pomohlo? Ne, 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 ne. Barvy nechci. To je na vaření, postel. Tohle potřebuju. Co je tohle? Bych mohl vyzkoušet, chybí mě akorát jeden oheň, ten dokážu vytvořit okamžitě. Hardforge. A semka. Jo, tak to je úplně k ničemu. To je akorát taková srandička. Vidíš křídla? Aha, ale taky mě neunesou a tohle. Jo, tak právě jsem utratil několik zlata, úplně zbytečně, proč ne? Ach jo. Kdy se tady najednou vzali? Předtím jste tady nebyli. A předtím jste na mě neútočili. Ale zbraně se mně moc líbí. Nasekáme si trošku dřeva a uděláme si něco jako dům. Když to bude asi trvat 100 000 let. Že přes noc toho stejně moc neudělám, že? Jestli se nepletu. Procházet to přes noc nemá moc cenu. A spousta dřeva. Bych měl mít dostatek na dům. Když nevím, jestli dům nechci spíš udělat z kamene, ale asi ne. Tak a spadni. Tebe. Děláme si z toho nějaký... Když nevím, jestli tohle je zrovna to nejlepší místo, jsem tady docela zničil. No. Uděláme si z toho tohle. Spoustu tohle. A ještě bych to mohl dát do inventáře. A teďka vykopu tohle všechno. Což mi obralo světlo, paráda. jsem trošku nedořešil. Teď chci tady tohle zarovnat. A tak. Ještě pozadí vykopeme, ať tam nedělá bordel. A to by mohl být pěkný malý baráček, když bych ho udělal dvoupatrovej. Že? Takhle, když udělám... Ještě nebudu počítat se dveřma, to nemá cenu. Asi mi to těžce nevyjde. sakra. Můžu to udělat i bez toho. Potřeboval vidět, jo, 168 mám. Můžu udělat toho mě spoustu. Nebo ne? Jo. Mám dřeva, že nevím, co s ním. Tak, když to udělám takhle, tak potom tady bych mohl udělat
první patro. A tady bych mohl udělat prčic. Střechu. A ještě mám v plánu udělat balkón, nebo něco jako balkón. Na tuhle stranu. A ještě vlastně ale budu muset dělat tohle. Je, to bude spoust dřeva potřeba. Víte co? Co takhle? Já nevím, 60. To je lepší. A pozadí. Už to vypadá, vypadá jako trošku jako dům. A to všechno, prčic. Udělám tady aspoň tohle. A taky něco vidím. Kolik mám ještě toho dřeva? 60. Takže můžu nejspíš udělat ještě 60. Ne? 50? Ne? Proč to píše 0, když... Aha. Blbeček. 60. A jsem bez dřeva. Paráda. Teď doufám, že to vyjde. Ať mám aspoň ten základ postavený. Já to vypadá, že by mohlo. Jo. Nádhera. A já začínám mrznout. To není dobrý. A někam blízko pochodně. Tady. Platformy. Kolik jich můžu udělat? Asi jenom 38. Bude 13 stačit? Co ještě budu potřebovat? Dveře. Ale ty teďka ještě nemůžu udělat. Ičko. Kam jsem si dal ty platformy? Jsem slepej nebo jak? Tady jsou. A dám je místo tebe. Tak jak fungují platformy? To je teďka důležitý zjistit. Rozhodně ne takhle. Jo, ale asi vidím. Jak, ježiši, kurně, teď tady není taková kosa, abych umrznul. Když dám jednu semka. Jo, takhle. Já jsem to udělal špatně. To nemůžu dát, protože je tam to. Pak sem. A pak sem. A takhle, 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 takhle. Oddělám světlo. Měl bych být schopný vytvořit ještě jednu. Tu dám sem a je to nádhera. No dobře, tak úplná nádherna, ne? No ještě tady tohle. Oddělám. A vytvořím si ještě jednu platformu. Tak dobře, tak dvě. Ach je. Tak. To nevypadá vůbec špatně. Teď nahoře bych chtěl asi spát, takže dolů si dám inventář. Můžu to posunout. Paráda. Dolů si dám semka tenhle stůl. Pak semka pec. Pak semka tohle. Tohle asi nechci, tady mě k ničemu. Tak a teďka co můžeme udělat u stolu? Na tomhle by měli zapracovat, to mě fakt čili, že to nejde s tím posouvat. Campfire nechci, když ten je na vaření, ale ten zatím nepotřebuju. Tohle bych časem si mohl pořídit. Asi okno. Nechci, potřebuju dveře. A ještě něco?
Postel, jej. A potřebuji vlastně víc dveří. No tak asi půjdeme sbírat materiál, který vypadá. To by mělo stačit na dveře, snad? Ne. Ještě jedno políčko. A tohle bude stačit na dveře? Ano. Ježi, to nevypadá skoro ani jako... A já nemůžu otevřít? Jo, můžu. To by byl skoro dům. Můžu skočit dolů. Otevřeme, zavřeme a jdeme trošku se sbírat dřeva. Co, ty jsi nebezpečný? Já si myslím, že jo. Odletěl pryč, tak asi ne. Já nevím přesně, kolik toho dřeva budu potřebovat. Tohle by zatím snad mohlo stačit. No, uvidíme. Otevři, zavři. Mám dost najednou. Dáme si, ups, a vyskoč. Nahoru si dáme postel. A teďka akorát mě napadlo. Že nejspíš. Ne. Nejspíš. Mám problém. Čekaj, můžu udělat ještě jednu dveře, potřebuju tohle. Tohle. Nejspíš, když se teleportuju zpátky z lodě dolů. Tak si absolutně všechno rozbiju. No to nejspíš velice brzo zjistíme. Tak to by mělo být dost na dveře. Dáme je tam. A je to, máme barák. A teďka vyzkoušet, já se zevnitř baráku nemůžu teleportovat, což je taky docela nepříjemný. Dolů, dolů. Jdeme zpátky na loď. A co se stane, když se vrátím? Jo, to je, to mě vyhovuje. Ještě si tady udělat truhly a všechny takovéhle kraviny. A mělo by to být víceméně dobrý. Snad.